Odkud se vzali všechny Mirákula a Kvamiové? Kolik jich přesně je? Nehledě na to, jakou moc může každý mít? Nebo proč mají své brože? No já jsem Martin a vítejte u nového videa. V dnešním videu si probereme o Mirákulech jako takových. Uvedeme si všechny, které známe, jak skřínky Mirákul, která je nám známá, tak i ta, která se objevila ve speciálu New York. Jakou mají moc a především jejich představitele Kvamie. Všichni asi známe epizodu 19 Sandboy, druhé série, kde se nám představil, dá se říct, jiný prostor, nebo taková místnost uvnitř skřínky Mirákul, Mistra Fu. Ale vlastně, může jich být více, když existují další skřínky nehledě na počet Mirákul? No to si povíme později, předem bych tu chtěl uvést všechny Mirákula a Kvamie, které se za celou dobu v seriálu a speciálech objevily. Nejprve začnu s Berushi Mirákulem a Kvamie Tiki. Díky ní má hostitel možnost tvořivou. Dále je tu kočičí Mirákulum, které nabízí sílu destrukce za pomoci Blega. A pak je tu motýlí Mirákulum, ze kterého pochází Nuru. Danému hostitelovi dokáže dát moc udělit dané bytosti nadpřirozenou sílu. Bohužel, i když se Mirákulum má používat k dobru, tak se převážně využívá k páchání zla. Takový protiklad je tu Pamí Mirákulum, kde se nachází Duzu. Ta dodá hostitelovi sílu vytvořit centy příšeru různorodého původu. Pak je tu králičí Mirákulum, které za pomoci Fluff dokáže manipulovat s časem, jít jak do budoucna, tak i do minulosti. Pak je tu ale myší Mirákulum, které za pomoci Mulho dokáže multiplikovat daného hostitele do mnoha verzí. Poté je tu želvý Mirákulum, Base, který dá danému hostiteli možnost ochrany v podobě štítu, ale vzato Mirákulum Mika za pomoci Stompa dokáže danému hostitelovi udělit možnost odhodlání a vrnutí se do boje bez zamyšlení. Poté je tu ale Mirákulum Tigra, který za pomoci Roar dodá danému hostitelovu sílu euforie, ale opičí Mirákulum dokáže zase pomoci Xupu dodá sílu danému hostitelovi v podobě toho, že když se dotkne své věci do jiných předmětů, tak je změní úsměšnému původu. Ale zase kozí Mirákulum za pomoci Ziggy dodá sílu přání, nebo spíš možnost, že dodá sílu vášně danému hostitelovi. To ale Trix, která obývá liščí Mirákulum, dokáže zase dodat sílu iluze danému hostitelovi, nehledě na dračí Mirákulum, které za pomoci Long dokáže dát sílu elegance, nebo spíš sílu vzduchu, vody nebo blesku. Dále tu je vosí Mirákulum, které dokáže za pomoci polen dodat sílu akce danému hostitelovi, který dokáže znehybět nepřítele. To ale Sas, který obývá hadí Mirákulum, dokáže udělit schopnost vrácení času do určité chvíle, kde daný hostitel stopnul, takže se vždy vrátí do té chvíle. To ale Mirákulum psa zase za pomoci Bark dokáže udělit sílu adorace, nebo spíše udělí možnost, aby si hostitel za pomoci míčku, pokud se dotkne dané věci, tak ji vždy přivolá k sobě. To ale neplatí pro Kalky, která dokáže udělit za pomoci Mirákulum koně sílu migrace, takže daný hostitel může z místa na místo. To ale neplatí pro Oriko, která obývá kohoutí Mirákulum a dodá jakoukoliv super schopnost, kterou si vybere. Ale za Daisy dokáže hostitelovi, který břímá prasečí Mirákulum, dát sílu pocitu, neboli to, že hostitel může danou osobu přimět, aby vnímal vzpomínky pro něj tak šťastné. Tak. A to by byly Mirákula Kvami, které známe. Samozřejmě neuvedl jsem spoustu jejich schopností, ale jen to zásadní. Tady bych se vrhnul na nejmocnější entitu spojeného Kvamiho, Sticky a Blega, do Jimmy. On nebo ona, mám v tom ještě bordel, dokáže dát sílu přání k přetvoření vesmíru, obrazu svému, ale má taky cenu života, nebo aspoň takhle nám to bylo představeno ve finále 5. série. Ale možná to je jinak. Pokud si ale dobře pamatujete, tak ve speciálu New York ke konci epizody se objevil neznámý strážce Mirákul, který měl mnoho Mirákul a tady vám je všechny uvedu, nebo alespoň ty, které známe. Neznáme ale jejich síly, známe jen to Orlí Mirákulum, který za pomocí Liry dokáže udělit schopnost svobody, což se daný člověk odprostí od veškerých pravidel. Dále tu máme představitele Mirákul v podobě zvířete, bohužel, jak jsem již říkal, neznáme jejich jména a sílu. A těmi jsou husí, soví, medvědí, datlí, dokonce i to lososí, včetně jeleního, sokolího, vlčího, bobřího, buvolího a vydřího Mirákula. Dále havraní a nakonec i Mirákulum horomového ptáka. Ale vlastně, odkud se vzali tyhle všechny Mirákula nebo Kvamiové? Jako takový se objevují vždy při vytvoření vesmíru. Za pomocí velkého třesku jsou nesmrtelní. Uvádí se, že Tiki tu byla ještě dříve než Kvamiové jako takový. Ale to nám přesně není známo. Víme jen to, poté co Kvamie, které známe, se po několika milionech let přizpůsobovali světu, tedy Zemi.
A taky poté se objevili Renlingové, kteří jsou bratranci těchto Kwamii. Viděli jsme je ve speciálu Šangaj. No ale odkud se vzali šperky Mirákul? No před více jak 5000 lety události Lišaje přišel jeden čínský mák na to, jak stvořit magické předměty, ve kterých se bude nacházet daný Kwamii. A vlastně, takhle vznikly Mirákula jako takové. Ty se nedají zničit, ale dají se přetvořit. K obrazu svému. A to by bylo pro dnešní dlouhé video všechno. Já vás tak rád vítám v novém roce a budu rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. Po případě i odběr, jelikož se blížíme k 6000 odběratelů. A my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.